Ahoj, já jsem tak trochu hodně znuděný Dave a řekl jsem si, že většina z vás určitě někdy chtěla být cool a proto mě napadly takové vychytávky, které vás teďka naučím, abyste se mohli stát středem pozornosti. Ta první je s kartáčkem, ten určitě dobře znáte, občas si ho zabalíte do tábor nebo na školní výlet a říkáte si, co s ním. Je to jednoduchý, stačí vám, já nevím, třeba mamčin kartáček, jo, pokud nemáte mamčin, tak co se dá dělat, tak použijete svůj nebo taťky. A je to opravdu jednoduchý. Nejdete si nějakou bandu lidí, tak byste mohli dělat dojem. Vezmete si kartáček, takhle ho položíte na ukazováček za tu chlupatou stranu, jo, a švihnete. A pak už sem takhle točíte a můžete se procházet, jo, a prostě každý říká, to je machr, jo. No, to je tak všechno. Tak, druhá finta je s bonbónem, s vykačkou. Ten bonbon doporučuji menší, protože když bude velký, tak se s ním můžete zadusit, anebo si vyflákat zuby. Říká se, že třeba u holek je úsměv co nejhezčí, ale pokud ta holka se usmívá takhle, jo, tak tím asi moc lidí neoslní. Takže doporučuji menší. Dál taky třeba pokud se rádi doubete v nose, tak se toho nebojte, normálně fakt vytáhněte co nejvíc můžete, jo, uděláte to nějakou pěkně hranou kuličku a se dá použít taky. V mém případě použiju oříšek, jo, takhle to vypadá. Ten si dáte na dlaň, to už musíte odhadnout a vyzkoušet kam asi. A tu pak dáte do vejšky půlky pasu asi a druhou rukou prostě švihnete, tak aby se to dostali do huby. A za jo, peace.